Les. Ve své podstatě velmi složitý a pozoruhodný organismus. Organismus protkaný pavučinou vzájemných vazeb všech jeho částí, které mají své nezastupitelné přesně určené místo. Dohromady tvoří ono harmonické seskupení, před nímž dodnes stojíme s posvátným obdivem. Před příchodem člověka pokrýval prakticky celou Šumavu s výjimkou zdejších rašelinišť, jezer a kamenných moří hustý, těžko prostupný prales. Jeho největší část tvořily lesy s významným zastoupením buku, nazývané květnaté bučiny. Převládal v nich buk, jedle, smrk, javor klen a jilm horský. Tyto porosty se rozkládaly na horských svazích místy až do výšky 1000 metrů nad mořem. S rostoucí nadmořskou výškou přibývá srážek. Je zde také chladněji, vegetační období je kratší. Mění se i podíl jednotlivých dřevin. Přibývá hlavně smrku, který spolu s bukem a jedlí tvoří hlavní složku smíšeného horského lesa kolem 1200 metrů. Stoupáme-li ještě výš, zjistíme, že se tu nejlépe daří smrku. V nejvyšších polohách Šumavy s chladným a vlhkým podnebím vytváří tzv. Klimatické smrčiny. Smrk zcela převládá také v okolí rašelinišť. Vysoká hladina spodní vody a drsné podnebí mu nedovolí typický vzrůst. Naopak, najdeme zde tenké, všelijak pokroucené kmeny s větvemi obalenými lišejníky. Dnešní šumavské lesy se původním pralesům podobají jen málo. Změnil je člověk. První osídlenci les mítili a vypalovali, na jeho místě zakládali pole, ze dřeva stavěli první domy, osady. S nálezem blištivého kovu došlo posléze i na les v okolí zlatonosných potoků a řek. Další rozsáhlé odlesňování, ale i první změny v druhové skladbě znamenal v 16. století rozvoj sklářství. Sklárny totiž potřebovaly kvalitní výhřevné dřevo. Z lesa tak rychle mizely především buky a jedle. Vůbec nejtěžší zásah do šumavských lesů umožnila výstavba 2 plavebních kanálů, nejprve Schwarzenberského a pak Vchynicko-Tetovského. V jejich vodách se rozplynul majestát dosud nepřístupných pralesů v nejvyšších částech Šumavy. Dřevo bylo tehdy plaveno po Labi do Hamburku či po Dunaji až do Vídně. Extensive deforestation of the Šumava, especially its upper reaches, dating back over 200 years, unleashed a series of problems that the forests in the Šumava are struggling against to this day. The ecological stability of these forests has been affected very severely. Efforts to plant new trees in places where the timber had been felled didn't help much. Spruce was the #1 choice because it's easy to plant and grows fast. However, at the time, nobody much cared about the origin of the seedlings, which meant that the trees that could hardly cope with the rough climate were planted in these mountains. The first spruce monocultures, monotonous forests lacking wind-resistant beech, fir, and maple trees, were thus established.
Their instability was clearly illustrated during a gale in the second half of the 19th century, which was followed by a massive outbreak of the bark beetle. Man, however, did not learn from his early mistakes. New and equally monotonous lines of spruce seedlings were soon growing in the cleared areas. Since then, spruce trees have predominated in the Šumava forests. Their quiet, dark green melancholy, although incapable of independent existence, is now typical of the Šumava for most of us. It's a great paradox that the communist regime actually helped to protect local nature by putting up the barbed wire fences of the Iron Curtain. The last remains of the original primeval forests and extensive peat bogs have been preserved. Shy animals and birds that disappeared for good from other parts of the Šumava have survived in these off-limits areas. Declaring the Šumava a protected landscape area was successfully brought about in 1963. The extensive mountain ridge along the border was not included in the prestigious category of national park until after the fall of the communist regime in 1991. The creation of a national park brought a completely new, or perhaps more accurately, rediscovered view of the forest. It was no longer a mere source of timber. Its original function as a complex ecosystem able to exist independently without human intervention was once again taken into consideration. Why are forestry interventions in a national park even necessary? It's because of the instability of the forests in the area, caused primarily by historical development. The polluted environment made the entire situation even worse. Today, changes in the worldwide climate caused by human activity can also be included in the list of circumstances that adversely affect these forests.